Tak vás tu vítám, moji diváci, u hry The Long Dark. A jdeme doprohledat zbytek tohohle komplexu. Tady si myslím, že už máme všechno. Až na ty bedny, které musím roztrhat. Teda papírový krabice roztrhat. Ty dřevěný spíš rozštípat. A my můžeme vesele pokračovat. Proběhneme tohle chodbou. Já se tady rozběhnu, ať si tak nezdržujem. A jsme dál. Tak co tu vidíme? Jednu obrovskou místnost. Je tu tma. Nejsou v okna, tady by to mohlo být trošku prosvětlený, ale bohužel teď ještě noc. Co tu máme teda? Máme tu bednu. Tady můžeme dělat oheň. My máme nějakou knížku, nějaký dřevo, všechno poberu. Náboj, výborně. Podíváme se tady nahoru po těch schodech, tam doprostřed se podíváme potom. Musím to tady prohledat postupně tak nějak systematicky opatrně. Tam něco je. Vypadá, že zmrzlej člověk, dobrý. Ani byste nevěřili, jak bych se asi leknul, kdyby se najednou zvedl. To by bylo děsivý. Tak se rozběhneme opatrně zase tady. Hážu pak stíny a nevidím, že? Co to tady je? Máme dřevo, výborně. Další dřevo. Se napadalo. A v okno rozbitým. A tady máme nějaký zásoby. Máme tu sušený mas. Firestriker. Nice. To je poslední věc, která na mě chyběla k tomu, abych byl tady spokojený. Výborně, tak můžeme skončit s natáčením. Už mám všechno. Ne, dělám si legraci. Teď už budeme moc pořádně přežívat. Už se nemusím tolik starat o nějaký pitomý sirky. Když už teďka mám pitomý Firestar. Křesadlo. Prostě budeme říkat křesadlo. Tak, podíváme se dál. Tady jenom barel, to nic. Nahoře nic nebylo. Podíváme se, že tady do toho. To vypadalo světlo. To může? Co když na mě spadne? Urňa. Tak tady jsou dveře dál, tady jsou nějaký barely. Tam se podívám za moment. Tady zase nic není. Tady takhle tak... venku je vánice. Musím říkat, co to slyším. Tak, tady vyběhnu ještě nahoru. Prohledám tam toho pána, co tam tak je zmrzlej. A půjdem pokračovat dál. Podíváme se, co dál nás tady ještě čeká. Tady je to veliký. Tak. No tady, když se takhle podíváme. Tady jsme byli, tady ten trezor. Bude vidět trezor? Je tam trošku vidět trezor. A už to máme vyrobu. Bude tudy vůbec? Já tady nemůžu skákat, kurňa. Zmáčkl mezerník automaticky. Škoda, jinak by tady šlo asi pro list, že? No to nevadí. Tak, co tu máš? Máš tu sekerku. Máš tu prášky. Světlicu, otvírák. A u sebe očividně nemá nic. Jeden náboj. No to je nádhera. A druhý náboj. Tak jsme ho našli dva náboje. To je fajn. Slezem dolů, tam zahážu nějaké asi věci jen tak na zem, ať se s tím netahám, když půjdu dál. A budeme pokračovat. Co? Co si stěžuješ? Já jsem tě neslyšel moc dobře. Co jsi říkala? Nechci mi to zopakovat. To nevadí. Jdeme dál. Tady si zahážu ty věci, potom snad je tady nenechám. Že zbytečně už jsou moc těžké, tahám se o sekerky, že navíc. Tak nechám tady tu lepší. Zahodím. A něco, co jako váží hodně a nutně sebou nepotřebuju. Zahodím. Vím, že nějaké dřevo jsem tady našel. Nebudu ho teď snad sebou tolik potřebovat. Zahodím taky. Ale jo, to je dobrý. A můžeme pokračovat. Tak. Načítací obrazovka. Co tu máš? Co to tady je? Oh, zlomený šíp, to se mně hodí. Co to je? Proč to je tak? To je další šíp? Páni. Co tady se dělo? Co je toto tady? Takže pak jde normálně projít. Takže má tady nějaký bandáže, antiseptik, další lucerna. No, to tady nechám. Pak cestou zpátky si snad vzpomenu. Nějaký boty. Kilový. Ty mám myslím na sobě, že? Tak a pokračujem. Pouští se nám tu hudba. Dobrý. A prohledáme. Jsou to bedny, tak v pořádku. Tohle musíme napřed vypáčit. Co to je? A jo, na češtině, jasně, na češtění zbraně.
Je pěkná sada. Dohlídneme si ju trošku. Jo. Na různý průměry hlavní, na čištění. Paráda. O, tyhle boty vypadají hodně dobře. Teda jako, mně se nelíbí vzhledově, ale myslím si, že budou hodně pohodlný. No, to bude možná jeden z nejlepších nálezů. Tak, vypáčíme. Dobře, tak nejlepší bylo to křesadlo, ale to je jedno. Vypadá tak, a i když ta váha. Těžko říct, je to dost roztrhaný. A jedno, nebudu si to prohlížet. Tohle nepotřebuji, já myslím, že na hlavě mám lepší věci. Ale dalšího, já to můžu jako rozbít. Já nemám furt vlastně pilu, že? Takže takové věci stále stejně dělat nemůžu. To nevadí. Přemýšlím, jestli jsem vůbec někdy... Jestli jsem vůbec něco takhle někdy rozebíral. Pilku, jestli jsem vůbec měl. Ani teď upřímně nevím, to je nějaká ještě. Plastová nádoba. Oh, další čaj! Pardon. Jen trošku vykřik, doufám, že nemoc. Tak, co to máme? Ještě tady nějak... To nende? Jo, to jenom bych rozebral, to není jako že otevřit, tak to nic. Jestli nic nenechal, tady jsou nějaké dveře, ale já se upřímně bojím, jestli jsou to teďka... Jestli to nejsou ty dveře, kterýma když prolezu, tak už se nemůžu vrátit. A já teďka s nima radši procházet nebudu. Já upřímně nevím. Teoreticky bych si tady mohl hodit na chvíli spacák, přespat a vyzkoušet pak načíst, no ale... Já myslím, že to dělat nebudu. No. Jak to tady vlastně funguje s tím ukládáním? Pokud si něco neuložím a vypnu to, tak... mám smůlu a přijdu o to. Ovšem, pokud přespím, tak se hra uloží. Pokud přijdu k libovolnému zranění, hra se opět uloží. Takže nemůžu samozřejmě dělat to, že mě napadne vlk, dost mě zmasakruje, ale já to tak přežiju, tak si to prostě vypnu a načtu. Ne, to nejde. Prostě jak už mám to zranění, tak se to samo automaticky uložilo a já musím prostě s tím nějak žít. Tak, co tu máme dál? Louče. Boli torčka. Dobře. Tady máme nějaký first aid. A v tom byla tyčinka. Taky bych si mohl dát nějakou snickersku do lékárničky. Je vlastně potřeba. Tak. Nějaký bordel. Sodovka. Zelená. Co tam by mohlo být? Co je zelenýho? Seven up? Něco takového, že? Tak to jsme našli. Co to je? Do toho nejde vlíst? Ani to nejde rozbít. Další nějaký šátek na hlavu, nezájem, ale vemu si ho, pak roztrhám na látky. Nic není. Tady spousta věden, já nevím, jestli to pak budu vůbec všechno se mě chtít trhat na kusy. Mimochodem zase tady mám uprostřed ty divný pruhy, na kterých jsem si stěžoval v jiném dílu, ale naštěstí pak ve videu vidět nebyly, takže v pohodě, no. V batohu nic nebylo. A já nevím, čím to je. Ale normálně tady nevidívám. Já si myslím, že možná nějak při tím natáčení zajímavý. Co tam je dole modrýho? Co to je? Aha, to je tohle. Na opravu ničeho. Počkej, to jsou noviny, to jde vzít. To už ne, to už je polička. Tak, tady máme další typ, prohledáme. Tady to tolik prohledání. Akorát já jsem se nepodíval na čas, jaký byl. No, to není dobře. Já nevím teďka od kdy natáčím. Tady nic nebylo nikde. To můžu jenom rozebrat. Jenom látku. Krabit. Pozor. Je to brousek. Není to taková ta imitace, kterou jsem se snažil, myslím, v prvním díle nebo kde vzít. Jaký sěrky, nepotřebuji už teď tak nutně. Jak jsme na tom vlastně spali v lucerně? Počkej, takhle to nevidím. Jak to uvidím, když zhasnu a znova zapálím? Ne, nezobrazí se mi to. To bych musel asi doinvent... už to vidím. Takže jo, 0,24. To pěkně ubývá docela. To nevadí, to vydrží. Tamhle vidím palivo zrovna, to se hodí. Další 7-up. A... co to máme? Tak si to vezmeme. Mám to hned doplnit, mohl bych, že? Bude lepší. Kde to je, kde to bude? Jo, vidíte to tady, je to. A takhle se to nedělá, no se to dělá vlastně takhle. A doplnit.
Není toho moc, 0,15, ne, malá nádoba, ale stačí to. Zase jsme si trošku prodloužili svícení, ten batok jsem prohledal, tamhle nic není nebo je? Jo, to bych musel rozebrat, dobrý, tak nic. Tady něco, jo, lednička jde pootevřít, ale je tam něco, je tam sodovka. Dobrý, povedla se mi to. Talíř, takhle čistý. A tím čistý myslím hodně špinavý. Tak jo. Co dám? Co to je? Je to knížka. Výborně další skill. Kurně se pustila taková hudba úplně. Jak kdyby za mnou něco bylo. Bo jídlo pro psa, to si určitě nedám. To není obvaz, to nějaký jenom bordel. Zas, co to je za hudbu? Proč? Taková dramatická. To se mám bát? Já si nechci bát. Oh, háček. Jich mám teďka dost, já skoro na ryby nechodím. To mě připomíná, že bych měl nějak vyřešit jídlo. Co to je zavalený? Tím nejde projít. Já mám taky jako zásoby cestovní, ale chtělo by to nějaký maso, něco ulovit. Takže se podíváme určitě snad v dalším díle na lov jelena. To bych chtěl za prvý předvíst, za druhý potřebuje jídlo. Takže to tak nějak bude. Tak prohledám ještě tyhle pitomy šuplíky. Pitomy jsou, protože v nich nic není. To jenom byste tak věděli. Prohledáme i tyhle šuplíky a ty nejsou pitomy, takže v nich ano, správně něco bude. Je to bylo štěstí, kdyby v nich nic nebylo, tak by musel se mi přejmenovat. A ty jsou na ruby, teda převrácený, takže tam nic. Tady taky nic není pod ty, kde? Ani něco vidím. Knižka. Jak jsme na tom s váhou? 40 kg, to asi ještě přežiju. No jo. To je konec? Jsem se jít nedá už nikam dál. To je zajímavý, já jsem měl pocit, že jo, že to šlo. Já jsem měl pocit, že tady byly pak ještě jedny dveře. Zajímavý. Ou, venku je vánice, slyšíte to? Já to teda rozhodně slyším. A hodně. A nevadí, půjdeme dál, já už nemůžu zase běhat. Děravý, to je celý komplex, já jsem měl za to, že je fakt větší, to nevadí. Budeme tam do těch dveří, kterým asi nedá vrátit. Předpokládám, že to budou ony, vzhledem k tomu, že tady tyhle jsou zavalený. Já jsem ale fakt měl za to, že tady byly dvoje dveře. Asi se něco změnilo. A tím asi určitě, že? A nebo si to špatně pamatuju. Já nemůžu se zběhat, to mi tak vždycky vadí. A nevadí, mám spoustu věcí zajímavých, tady jsme to doprohledali, tím pádem zásoby si musím pak nějak postupně dopřestěhovat do srubu, což bude na... Ale nevím, to možná udělám jako mimo obrazovku, to jenom tak prostě povodnáším, protože to by určitě by bylo na díl možná i víc, jak běhám jenom tam a zpátky, koho by to zase zajímalo. To si myslím, že asi není potřeba nějak jako ukazovat, že to mi budete věřit, že jsem to prostě nanosil. A ne, uvidím, třeba to bude vzít celý na jeden zátah, tak jo. Tam je vánice. Mně se tam úplně nechce. Jak je to daleko? Já bych si možná odnesl napřed ty věci zpátky do toho a ještě se sem vrátil, no. Potom. Možná tady nějak přespím, já si ho nemám spacák, já bych tady, už jo, jsem se ho lekl. Co to chce? Aha, já si tady beru. A tuhle jsem zahodil, nebo jsem si vzal do inventáře? Doufám, že mám v inventáři. Tak, prolezeme dveřma na čítací obrazovka tady. Tady to má je děsivá, když tady na mě něco skočí. Dobrý. Obereme toto. Doufám, že už nebudu až moc vážit. Schválně. 45, tak... Pojď, to je ještě to, to už známe, že unesu, no. Teď už jde teda hodně pomaličku. Ale to nevadí, tady to jenom hnedka za rohem vyložíme. A já to potom všechno, co tu mám, nějak postupně povodnáším. Asi fakt mimo tu obrazovku, to bude nejlepší. Leda byste jako vyložením je napsali, ne, všechno chcem vidět, i to nošení. A bych prostě udělal takový jako díl, jenom nosím. To bych mohl možná v jeden den vydat spíš dva díly. U jednoho dát prostě na začátek, že bude jenom o tom, jak to přenáším a pokud se nechcete dívat, tak se prostě nemusíte a můžete si pustit rovno jenom ten zajímavější. No a to bych mohl udělat. Prostě vydám dva díly. Ať je všecko natočený, co tu dělám. Je dobrý nápad. Já tak nějak to udělám snad. Takže už jsme skoro tady. Štípání beden bych mohl taky buď do toho zahrnout, nebo se na to vykašlu.
Dřeva je stejně dost, pak něco pokácí možná radši venku, těžko říct. Tak tady mám v oblečení a celkově spousta nesmyslu a smyslu a to ví čo, takže přidáme v oblečení. Ty boty bych si rád opravil. Opravit kůže mám. Použijeme šitičko a uvidíme, jestli na tom budou hodně líp, to jsem zvědavý. Žízeň a únava je v pohodě. Já už nemám další látky. A jak jsou na tom? 66. To je málo. A jak jsou na tom? 1 a 0,7. A ty, co má na sobě, kde jsou? Jsou 1,1. Tyhle po opravě budou tak typu 1,5 a 1. Tak to určitě chci. To je vyměníme. Takže tady někdy by měly být... Počkej, já mám u sebe, že? Já mám u sebe nějaký další boty, takže... Akce, harvest, rošku, a to ono to teda trvá docela dlouho, takže únava pěkně půjde. Venku slyšíme vánici, pěkně se rozjíždí. Tak dáme opravit. Opravit, jo. Můžeme šít. A, vánice už ustala. Co se stalo? Já jsem to zkazil. Mně se to nepovedlo. To mi nějaká šance, to jsem se nedíval. Moment, roztrháme tyhle boty, z toho jsou hnedka dvě, tady ty kůže, to je lepší. Ona začíná být unavená, hlavně žíznivá, takže žízeň vyřešíme celkem rychle. Dobrý, ale to jsem nechtěl. Vrátíme se do těch látek, boty jsem roztrhal, že? A tyhle bych teda rád opravil ještě, ona je na to nějaká, aha, 70% šance. Jo, já ještě nemám asi tak velký skill. No, nějak to museli vyřešit, aby tam bylo jakože... Co? Zase? Snad ne, tak už se ti to pověď. No, hurá. Boty jsou 91. Já si myslím, že na tom jsou... Jo. Jsou na tom líp. Jako tady trošku ochrana proti větru, ale to není... To je zanedbatelný, to bude dobrý. Jo, ale jsou mnohem teda těžší, jako nedávají zas... Tyhle váží o kilo, tyhle už 2 kila. A ochranu rozhodně nedávají dvojnásob, no. Takže se člověk musí jako rozhodnout, jestli je chce nebo ne. Ochranu takhle, když se dívám, tak mají. Ochranu mají větší a ochranu proti vlhku mají menší. Já jsem si to nezjišťoval, ale myslím si, že tahle ochrana bude jako ochrana proti třeba vlkům, když mě napadnou, nebo medvědi, no. Předpokládám. Tak můžu si oblíknout tady? Nevím, podívám si takhle. Vyberem. Oblíct. A co tu má... Co tady je? To si můžu oblíct? Tady něco? Co to je? Kde mi to přibylo? Těžko říct, nevím. Dobrý, víc toho prohledávat tady nebudu. Zbytek oblečení zahážu. To si když tak utřídím potom někdy mimo záběr, nebo to udělám nějak zároveň s tím nošením, to ještě nevím. Tohle jsem vůbec nechtěl. Kde to je? Tady zahodit. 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 Taky zahodit. Zahodit. A všechno ostatní už mám v oblečení, to už je v pořádku. Tak. Oblečení je nahromadě, tady uděláme nějaké to jídlo. Tak plus minus. Že zásoby jídla mám spoustu. Začne to tady zahazovat, kdo se s tím má tahat. Tohle bych mohl sněst. Jak se na tom s jídlem? 2000, takže já sním ještě tohle. A zbytek tu tak nějak pozahazuju. Tohle. Moc neváží, to si nechám sebou nosit. Já si srandu, zahodím to. Čaje. Oni zase tak moc neváží, takže já si u sebe nechám. Tam můžu pozahazovat taky na zem. Tady když tak semka doběhnu, to je jenom kousek, to je v pohodě. Já tady mám nějaký nástroj a takový spoustu nesmyslu. Takže toho si taky rád zbavím. Dřevo, teď nevím, jestli dřevo nahážu na jinou hromádku, takže teď zahážem toto ještě. To chci rozebrat. Ty hroty se z toho hodí. Tak si určitě vyrobíme nový šípy, to je paráda. Mám 3 hroty už. Teda teď 2, ale moment. A už mám 3. Téměř. Jelej. Rozkubej to. Tak mám 3. Ale sebou nosit určitě nepotřebuju, háčky to zase tak neváží. Světlice tady zahodím v obě, tohle taky sebou nepotřebuju nosit, je mi k ničemu. Sekerku tu lepší zahodím, nebudu si ho ničit zbytečně, jen už zahodím. Tohle už, a já si to nechám. Náboje, ani takhle záže po jednom. Šitička.
Kolečko taky nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Lampu. Ona je prázdná. To je blbý. Logu tady pohodíme. Tohle taky zahodím, to taky se otáhat nemusím. A tohle bych si chtěl takhle nějak vypnout, výborně. Tady mám nějaký knížky, takže očividně semka hážu věci na dřevo. Takže opět knížky pohodím. Sirky bych tady taky mohl naházet, že? Co myslíte? Tohle se chci zbavit. Jedno si nechám, já teď nevím, jestli nebudu... Ne, nechám, já mám spoustu tohoto. Tak, noviny a takové věci, já to taky váží, to taky už budu muset začít někde nechávat doma, že? A i sirky zbytečně, na co to tahat. Tak, jak jsme na tom zváhou? 30? Já mám ještě toto, jo. Ještě tohle mám. Taky pohodím tady. Tak, tu knížku bych taky tady někde mohl nechat, ale tu bych si chtěl dát trošku bokem, protože ona je to... No, prostě je naučná, no. Tu nechci spálit, ale chci se z ní něčemu přiučit ještě. Tak, jak jsme na tom? Vypadá v pohodě, no. Už tu asi nemám nic moc, to, ale vážím docela už dost. Je trochu mrzuté, no. Tak, půjdeme ještě rychle zkontrolovat ty dveře, to ještě bych chtěl. Aha, já už jsem docela unavený. Vidím tam červený to. Jak moc budu potřebovat přespat? Že já bych potřeboval, aby byl den ještě. K 4 hodiny, jenom se vyspím, jenom tak jako lehce odpočinek. A půjdu tam za ty dveře, no, doufám, že se půjde dát vrátit, protože jinak tady o všechno tohle, co tady mám, přijdu. A pro případ, že bych měl nějaké problémy, tak radši sebou nějaký jídlo a zásoby, ať mám, dobrý. Tak jdeme. Já rozdělám takhle ohýnek. Ale už ho teda nemám moc. Tak bohužel... Nevím, jestli zpátky už budou ještě moc svítit, možná tak sirkama. Sirk mám teď spoustu, když mám křesadlo, že? Tak... Když tak to tak udělám. A teď je tady vidět. Tady svítím zbytečně. Stačí. Takový světlo, to je v pohodě. A jsou dveře, to víme. A tam už je to hnedka kousínek, ne? Tak musím vám tady svítit na tu chvilu. Nebudete se bát pod mě? Já doufám, že už jste velcí všichni. Ale já tady teď nevidím a já potřebuji vědět, kde jsou ty dveře. Tak tu chvilu jste to vydrželi. Tak. A jdem ven. A jestli jsou to ty dveře... A? Jsou to oni, že? Nemají kliku. Tak jo, jdem to tady doprohledat. Tak, je tady tohle, je tu nějaká krabice, šiltovka, nějaká čokoládka, tady věci. To je dobré. No, tady nějaký kontejner, něčeho, dobrý. Už mám spoustu těch háčků, no až se mě zničilo, tak můžu používat, no. Teda můžu používat, mám další, aspoň rezervní. Tady nic není, tam nebudem zbytečně teda lozit. I tohle všechno by šlo rozštípat, ale s tím se mi určitě zdržovat nechcete, nějaký dřevo. Ty nerad něco přelídl, já už semka se nejspíš vracet nikdy nebudu. Teď z toho chci vytěžit maximum. Tady ještě cesta teda dolů se dívám teď, tady něco leží. Další bordel jenom metalový. Oh, to bude těžký, že? 2 kila. A teď myslím palivo do ty... Svítím z toho lucernu, nebo jsem ho zhasl, že? Tady, tam nikam nejde se podívat, dobrý, tak tam nepůjdu. No a zpátky se nedá dostat. Takže buď budeme muset se vydat tady někam. Což je ovšem na druhou stranu, jak vidíme, a je ta budova. A na druhé straně my vlastně máme ten strup. A tady toto vede někam dolů pod to a do jiné lokace, jestli se nepletu. A tam se mi určitě teďka teda jako nechce. Někde bloudit do ví, kde tamhle korytem řeky a někde tam umrzno. Ne, tam jsou jako jeskyně, takže by se tam dalo přežít. Ale já bych radši... Ale ne. Jo, dobrý, já jsem tady... Já už jsem se lekl, že to tak nende. O, co to tam je nahoře? Tam je nějaký balkon? Ta se tam nějak dostane, je to vzhledový jenom. To je asi vzhledový. No a ono se dá dostat zpátky. Bude to teda riskantní, možná umřu. A možná to přežiju. Ale půjdeme po přehradě. Opatrně.
tím opatrně, myslím, že se rozběhnu. Je to rozbitý tady, já radši takhle zpomalím. Dobrý, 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 žiju. Ten pád by asi bolel. Já si myslím, že to by byla taková instantní smrt. Co tam běží dole, vlk? No, aspoň by se najedl. Aspoň by se najedl. Aspoň někdo. A my máme dost jídla, je to v pořádku. Tak, to vypadá, že jsem to jakž tak zvládl. Já pokud teďka poletím dolů, tak já to rychle prostě za každou cenu alt F4 a... Oh, vlk tam zabil nějakého králíka. Viděli jste to? A už ho žere. Jak si pochutnává. Já chci taky. No kdybych náhodou spadl, tak to rychle alt F4 a... Asi bych to mohl teda přežít, teoreticky. A načetl bych to tam, jak jsem přespal ty 4 hodiny kvůli ty únavy. Což by se hodilo, ale nespadl jsem, takže to dělat nemusím, tak je to v pořádku. A jsme viděli teď jelena. Pouze kontrolu za chvíli, jak jsou na tom. Teplota, dobrý, únava taky. Na konci je tam něco? Je tam něco, tak se tam půjdeme podívat, ono. Teď jsou teda skrčený, tak se ploužím pomalu. Jestli člověk bude prazná bedna, tak teda jako se neznám. No. Už jsem se bál, že se nebudu znát. Tak dobrý, dobrý. Máme nějaký další palivo do lucerny. A co tam bylo? Sirky? A teď ani nevím. Něco tak zbytečného, že už si ani nepamatuju, co to bylo. Mám se tam jít dívat? Ne, tam nic nebude. To bych byl akorát naštvaný. Proč se furt krčím? Aha. To tady jinak nejde pro list. Dobře. Co to je? Nějak začíná fučet. Já potřebuji, aby nefučilo. Já tady musím vykuchat tohotož. Fešáka jednoho. Stejně nahoře. Tady je nějaký metal scrap, dobře, batoh. Nějaký dřevěný kousky čosi. Je furt ten jelen, tak bych nerad spadl, ale to bych asi přežil, to bych padl jenom na tu římsu. A já si myslím, že tudyma se můžu vrátit. Tak ne? Tak tamhle tím oknem, jo. Prohledáme ten batoh. Vrátíme se a já to ukončím, ne? Já už si myslím, že natáčím možná i půl hodiny. Tak. Rozhodně chci nůž do ruky, chci kilo. Vezmu všechno, kdybych začal mrznout, tak hold prostě zmrznu, no. Můžu to zrušit, to když tak jde zrušit. No a je v pohodě, mám maso, mám další kůži. Vždycky je v pořádku a jdeme dovnitř. Začíná noc. No tak to řekněte. A tady se můžeme vrátit. Kde to jsme? Kde jsme? To vypadá jako úplně ta poslední místnost, že? Jo, taky že jo? Výborně, výborně. Počkej. Oh, to jde otevřít. Mikrovlnka jde otevřít. To je zajímavý. Co tam bylo? To byl stín. Já už jsem chtěl vzít stín. To nevadí. Tak rozděláme si to světýlko. A já bych teda ještě s dovolením ho doplnil, to bylo někde tady, se našel další. O, hodně docela se našel. Takže, akce, doplnit, ne, jde opravit. Co na to potřebuji, abych to mohl opravit? A jo, simple tool, jasně. To jsou takový ty modrý ty krabičky. Takový, to, prostě bedna na nářadí, no, hotel. Já můžu běžet, to se hodí, akorát že jsou už tak těžké, že to běžení je, jak když normálně jdu, když jsou nezatížené, že? Tak, vrátíme se úplně na začátek. O, oh, to jsem přehlí? Ne, to je lékárnička, že? Jo. Já jsem si myslel, že to je ten, taky bedna na nářadí, ale červená. Tak nic není. To jsou tady vůbec červený, ty jsou modrý, že? No. Červený jsou lékárničky, to nevadí, jak jsem si to splet. Je to daleko, ještě není, že? Doufám, že jdu na... Ne, jdu na dobrou stranu. Tak. Tady jsme vlastně vylezli ven, to už znova dělat nemůžeme. My jsme to celý museli obcházet. Takže tyhle dveře už znova nepoužiju. No teoreticky bychom potom přes tyhle dveře se mohli vydat dál. Tam tím korytem, jak dole byl ten vlk, tak se tam dolů jít podívat. No. Uvidíme, no. Uvidíme, kterou cestu pak vyberu, až se vydám odsaď dál do dalších lokací. Já si myslím, že... Kurňa se lekl, kdyby za mnou něco vystředilo. Já si myslím, že už to nebude trvat moc dlouho a asi se přestěhuju, no. Já bych chtěl ještě teda si udělat nějaké lepší to oblečení. A pak už mě tady asi nic nedrží a můžeme projít další lokace, podívat se ještě na nějaký to kraftění, jakože... Mám je vlastně ta pec, takže asi pak můžu vyrábět nějaký nářadí, jako je sekera.
nějaký ten nůž a tak, že si to můžu sám vyrábět. Nějaký takový ty improvizovaný nástroje. Takže ne, to bych chtěl předvést. A pak si myslím, že bych tím už tak nějak mohl skončit tuhle sérii a pustit se do nové. Pojď na tu nejtěžší obtížnost, anebo jenom na tu těžkou. Tu střední tu přeskočím, to si myslím, že asi je zbytečný. Rovnou bych šel na tu těžkou. Tak jo. Doufám, že jsem tu nic nevynechal s prohledáním. Když tak, to napište do komentářů. A teď já se s vámi teda rozloučím. A pak nějak vymyslím, jestli toto přetřít, jak tohle pobrat a odnosit, no. Já si myslím, že to udělám asi v nějakém takovém pohledu, který vydám jakože zároveň s jiným dílem. A vy si pak můžete vybrat sami, jestli se na to budete chtít podívat nebo ne, no. A když nebudete, tak prostě to, ten díl přeskočíte, nic, o nic zas tak moc nepřijdete a budete v pořádku. Tak jo, mějte se hezky a čaute.